Zdar kamarádi, tady Adamko, vítám vás u nového videa na kanále Adamkova herna a v dnešním videu se podíváme na váš jeden z nejoblíbenějších automatů Multiplay 81 od eGamingu. A dáme si tam 100 otoček za 50 korun a jsem zvědavej, kolik nám tam po 100 otočkách za 50 korun zbyde, tak jdeme se na to podívat. Ahoj kamarádi, při nové registraci na Betánu použijte kód ADAMKO200 a obdržíte 600 free spinů a 100 korun sázku zdarma. Tak nezmeškej tuto jedinečnou příležitost a registruj se ještě dnes. Takže máme tady 5000 korun momentálně a 100 otoček, takže to je 5000, takže uvidíme, kolik po 100 otočkách na vaší oblíbené hře Multiplay 81 nám tady zbyde. Jinak, co jsem vám chtěl říct, kdybyste měli nějaký nápad na to, jakou hru si zahrát, nebo co vás zajímá, cokoliv, napište mi dolů do komentářů, já strašně rád se na to podívám. Zahraju si to, natočím vám na to video, abyste vy byli spokojení. Takže jsem sám zvědavej, já vím, že Hunters 2 Dream, nebo Hunters Dream 2, to je jedno, a Multiplay 81 od eGamingu jsou jedni z dvou nejhranějších her vlastně na československé scéně, jak na online kasinech, tak v živý hře. Já když prostě jsem byl v nějaký herně, třeba na pokru, tak vždycky v mezipauze, tak tam mačkali lidi, takhle bum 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 a mačkali prostě jenom Huntra a Multiplayku, nic jinýho tam prostě nehráli. Šílený. Je to fakt neskutečný, jakým způsobem ta hra je tak extrémně oblíbená, takže doufám, že když je tak moc oblíbená, že by nám tady mohla bouchnout nějakou hezkou výhru. Momentálně tady máme zatím 30 otoček a dalo nám to 200 korun. Po 30 otočkách, to je 1500, tak nám to dalo zatím 200. Budeme doufat, že se nějakým způsobem protočí ta návratnost a dobře, 850. 850. Něco se teda už začalo dít. Tak jsem zvědavej. Sám jsem zvědavej. Doufám, že aspoň třeba 50x ještě nějakou otočku bych byl rád. Samozřejmě, kdyby tady přiletěla 200x otoč... Dobrá. Momentálně se něco děje. Momentálně se něco děje a vypadá to, že začala komunikovat. Dobře, nebudeme to samozřejmě zakřikávat. Dáme si tady takzvaně džusíček na to zatím. Korun už máme momentálně zpátky a 46 otoček tady před námi, takže minimálně 2550 nám zbyde. Samozřejmě byl bych sem rád, kdyby nám tady zůstalo těch 5000, aby jsme viděli, že fakt tady takovýhle návratnosti jsou. To je jedno, necháme to být a uvidíme, necháme se překvapit. Samozřejmě 4 sedmičky za 160x by taky byly hezký. To jako o tom žádná, myslím si, že by se nikdo nezlobil. No a hledám, zjišťuju. Zatím nic. 27 otoček zbývá. Dobře, 150, takže 4000, takže 1000 korun momentálně v mínusu. A 26 otoček zbývá. Taková divočina, nebudeme si nic nalhávat. Samozřejmě, dámy a pánové, kdyby tohle z toho video dokoukal někdo až sem, což máte velkou výhodu, napište mi dolů do komentářů vaše uživatelské jméno na Twitchi, jak se jmenujete, a já někoho tady z těch komentářů vyberu a pošlu mu promokód na 40 otoček po 5 korunách na Betano online kasino zcela zdarma. Jenom za to, že dokoukal video až sem. Takže doufám, že jich vás nebude tolik, abych to neměl tak těžký na vybírání, ale... Hodně štěstí všem, co jste video dokoukali až sem a budu losovat mezi vámi. Momentálně teda nám posledních 10 otoček zbývá na multiplayce a nevypadá to nějak extrémně dobře. Nebudu lhát. Uvidíme, no. Chtělo by to, ale... Já nevím, co by nám tam muselo padnout, jo, aby nám to zachránilo. Poslední otočka a 2800 korun. 2800 korun, což znamená,
že jsme v minusu 2200. Nedá se nic dělat. No nic, já z toho půjdu natočit rovnou ještě jedno videjko a my se vidíme teda u dalšího videjka. Doufám, že vy budete mít víc štěstí, ale tak, jak říkám, hrajte zodpovědně a o peníze, o které si můžete dovolit přijít. Mějte se krásně a ať se vám daří. Krásný den, ahoj. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions, each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors.